střelený gól, pocit štěstí a obdržený gól, velký napětí. Fotbal mi přivedl tatínek, hodně jsme, od malička jsem vyrůstal s balónem, byla to moje neoblíbenější hračka. V 7 letech mě táta přivedl do Sparty a ve Spartě jsem vlastně vyrůstal, prošel jsem tam všema kategoriema. Můj první zápas byl v Bratislavě, hráli jsme na Interu Bratislava a tam jsem šel jako střídající hráč. První gól jsem střelil v Chebu, kde jsem byl na vojně. Čekal jsem na ten gól poměrně dlouho, myslím si, že jsem ho dal až někdy po 50 zápasech a byl z trestního kopu. Možná nejhezčí gól, který jsem dal, tak byl, když jsme hráli se Spartou o tehdejší ligu mistrů z Fenerbahče Istanbul. Trefil jsem to takový odražený balón, half volley, jsem to trefil přímo k tyči. To byl asi nejhezčí gól, který jsem možná dal, nebo teďka se mi takhle vybavuje. Byl jsem tam necelý dvě sezóny, zahrál si španělskou ligu, zahrál si proti Realu, Barceloně, něco nádherného. Můj první gol, který jsem střelil tam, tak byl pro mě netradičně hlavou, když jsem naběh na centr ze strany a bylo to proti Valencii, taky proti výbornému soupeři. Ty pomínky jsou opravdu super. Tak já jsem přišel do Viktorky Žižkov v době, kdy jsme tam měli velmi dobrý tým. Jednou chvíli jsme bojovali o samý čelo. Pamatuju si, že jeden rok jsem měl opravdu produktivní, kdy jsem dal asi 9 gólů a hodně jich nahrál. Takže i na této angažmá vzpomínám velmi rád. Byl jsem tam 3 roky, byl jsem tam za trenéra Pešiceho, byla tam výborná atmosféra. Spolupráce s panem Hrdličkou, který bohužel už teďka ani mezi námi, byla výborná. Chodilo hodně lidí, několik zápasů jsme vyprodali, hráli jsme o Champions League s Borussií Dortmund. Vzpomínky jsou opravdu na závěr kariéry, jsem sehnal velmi dobrý angažmá. Já měl takový štěstí, že jsem byl nominován do utkání s Polskem, které jsme hráli v Bratislavě na Tihelném poli a šel jsem tam jako střídající hráč a asi za 2 nebo za 3 minuty se mi podařilo skórovat. Takže taky mám na národňák opravdu velmi, velmi, velmi dobré vzpomínky. Tak my jsme dlouho bojovali o to, aby jsme vůbec na mistrovství světa mohli hrát. A podařilo se nám to s výborným týmem. Mně se podařilo tam dát dvě branky, obě z penalt. Je to opravdu okamžik, na který se nezapomíná. Bylo to v době, kdy bylo po revoluci v roce 90. Přijel nás tam pozbudit 10-15 tisíc diváků, takže ta atmosféra byla úžasná. A ty vzpomínky jsou opravdu nádherné.